vlakem vlaku ve špíně umírám. Chvícer by krásky bývám. Její lístky sevřené, žízní uvadlé, o vodu volají. Přitom slzy urodí. Jistě vzpomínám na louku rozlehlou, kde měla domov svůj kamarádky své. Každý den, když přilétly včely pečlivé, ty zprávy donesly, co na louce je nové. Tak se ptám těch, co to dělají. Tak se ptám, proč krásu ubíjí. Vždyť nesmí přijít den, že až půjdem spolu ven, bude už ten náš svět bez kvítí. Proto já také jen na ní hledím zpozdálí. To prý jim nevadí, je nebudu. Která ruka utrhla jí, patřila snad tomu, co radost udělat chtěla. Za pozvání díky vám, díky zvukařům, dáme super chlapy a zasvětla za mlahu. Multiinstrumentální.
skandalista zamilovaný dneska je. Blondýna s modrýma očima a jaký má ty? Dvojky. Jedničky, ten kluk. Multiinstrumentalista, umí na foukačku, na harfu, na hoboj, na kytaru, na piano. Milan Tuma z Brače. Druhá kytara, nadějný, mladý. Museli jsme trošku taky omladit, ne, aby jsme nebyli takový z toho. Tak. Milan Červenka. Na pasu taky mladé, aby to byla to křídlo mladých kluků, aby nás podporovali trošku. Ondřej Kvecárek na pasu. Máme dneska toho, VIP osobnost, šikovného kluka, kamaráda, výborného zpěváka a bubeníka. Jiří Zelí. Takže přátelé, dobrou noc.